Podzimní lovy okounu, to je to, co nenechá žádného vláčkaře nikdy klidným. A právě na jednom takovém dneska jsme, voda je chladná, svítí sluníčko, vítr je ještě příznivý, ale odpoledne se to má rozfoukat. Tak to chceme využít, i když dlouho nic nebralo, podle místních je to ztracené, ale každá změna počasí vždycky může přinést i změnu v chytání ryb. A tak jsme si dali s kamarádem Alešem duel, kdo bude úspěšnější. Zda já na woblery a tvrdé nástrahy, anebo Aleš na měkké nástrahy. Je to tak, budeme pokračovat v našem započatém pstruhovo-velkodravcovém duelu nástrah. Uvidíme, co bude úspěšnější, jestli vůbec něco, ale všichni rybáři ví o tom, že prostě ty ryby někdy jdou, někdy nejdou, někdy je to štěstí víc nebo méně. Každopádně budeme dělat všechno, co umíme a pokusíme se ukázat nějaké nové nástrahy, novinky, podělit se s váma zase o nějaké další zkušenosti, naše poznatky a třeba to přinese nějaký úspěch a uvidíme nějakou rybu. Takže držte nám palce a my se budeme držet vzájemně blízko sebe, aby jsme případně nějakou tu rybu natočili. Doufám, že teda něco chytíme, jak říkal Milan. Je to i podle místních teďka velmi bídné s tím braním, ale třeba se to podaří a něco uvidíte, kromě nás dvou teda. Takže držte palce a my jdeme soupeřit kamarádsky. Já sám. Jdem na to. Taktika chytání s rajšadem je poměrně jednoduchá. Je to vertikální nástraha, která se sama potápí do velké hloubky. Nenahazuju daleko, nahazuju sotva 4, 5, maximálně do 10 metrů a pak nechám nástrahu propadnout na dno. V okamžiku, kdy ona propadne na dno, tak vidím, že se mě šňůrka přestává odvíjet. A to je moment, kdy pozvednu a zaškubu. Často se někomu může zdát, že škubu zbytečně divoce, ale podle Aleše jsem vyzvěděl, že v těchto místech je hloubka přes 9 metrů. A zkuste si na takové velké hloubce zaškubat málo. Ta nástraha v těch 9 metrech neudělá prakticky vůbec nic. Proto kolikrát zaškubu hodně a nechám ji zase pomalinku propadnout do dna. Základem chytání s rajšadem je snažit se mít pořád napnutou šňůru. Nikdy se nesnažit nebo nenechat jí, aby se prohnula. Pořád, protože i při propadu ta nástraha může přinést záběr a bylo by škoda ho zbytečně propásnout. Pořád 8 metrů. Občas jsou třeba ryby ve 4 metrech, jsou vidět. Nad dnem jsou vidět někdy. Už delší dobu chytám na wobler rajšat. Je to vertikální nástraha, která padá rychle ke dnu, ale umí udělat zajímavé skoky. Převažuje se na hlavičku, všelijak sebou krásně hází, akorát, že jsem na něho neměl záběr.
Tak mě teď napadlo, že to zkusím vyměnit a dám tam něco jiného. V těchto těch místech, kde teď chytám, je poměrně velká hloubka. To znamená, že musím zvolit wobbler, který jde do velké hloubky. Jeden z těch nejhlouběji potápějících se wobblerů je Freediver od Salma. Je i v menší velikosti a já dneska chci chytat okouny. A tohle to je velikost, která by na ty okouny mohla být dobrá. Tak ho vyzkoušíme a uvidíme. Teď ho rychle zatáhnu do hloubky a už cítím. Pane jo. A to jsem si myslel, že je tady větší hloubka. Ale cítím, jak lopatka ťuká o dno, patrně ťuk, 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 ťuk. To je zajímavé místo. Daleko od břehu a je tu nějaká vyvýšeninka. Kolem ní by ti okouni mohli stát. Tady se chvilku zdrží. Na 12 metrech dole pod náma na dně byly vidět zbytky rozvalin starých baráků a v těchto těch místech na takové velké hloubce rád používám vertikální nástrahu Striking. Je větší, je těžší, má výraznější pohyb. A my jsme na echolotu viděli větší obrysy ryb, jestli jsou to candáti, možná také štiky. A ty malinká vertikální nástraha nebude zajímat. Proto použiju tady tuhle tu větší a těžší. Budu mít lepší kontakt a doufám, že něco zabere. Tak to někdy bývá, no. Zaklepala se, cukla a byla pryč. Měl jsem víc přiseknout, ale čekal jsem spíš okouna. Vzal jsem si jemný proutek Ultralight 2 až 8 gramů a na takový proutek do tvrdé štičí tlamy moc dobře zaseknout nemůžete. Nebo můžete, ale ten háček, byť by byl sebeostřejší, tak tou tlamou nepronikne. A ta štika tam má ostré, špičaté zuby a tvrdý zobák. A v tomto případě, i když jsem ji na chvilku táhnul, tak mě přece jenom spadla. Ale to nevadí. I to patří k rybařině. A pro mě je to naopak velká výhoda. Nemusím se zdržovat pracně s vytahováním háčku z malé štiky. Jedno. Ochu. Okoun. Tak ať ti ještě nespadne. Tak. Po lítém boji první okoun
Doufám, že nebude poslední, nádherný. Mohl být větší, ale buďme rádi, že jsou takový aspoň. Tak děkuju a jdu nahánět Mildu. Nevím, jak je na tom, ale snad toho nemá víc. Jo. Jo. Mildo, ryba další. Na 13 metrech. Jsem teda. Ale měl jsem to tak 8. Takže další pruhovaný krasavec, zhruba tak ze 7-8 metrů, moc to teda nejde. Tentokrát chtěl Green Pumpkina sedmičce se 7-gramovou hlavou, ale doufám, že teďka s podvečerem se to trošičku vylepší. Nevím, jak je na tom Milda, chvilku jsem ho neviděl. Nicméně jdeme ho pustit a budu doufat, že přijdou další. Ale moc to nejde, je to docela bída, nicméně lepší než nic. Takže. Tak vypadá to, že je tady další. Asi jsem našel místečko, protože dvě ryby mi už spadly a tento snad nespadne. Není velký, ale počítá se. Takže je to další okounek. Krásný. Ryba se počítá a já budu doufat, že budou taky trošku větší. Osvědčená barva, ani to nechce pustit. Už se stalo. A jdeme do dalších. Jsou tady, jsou tady. Jsou tady, jdu do nich. Ha? Tak opravdu to místo asi vydává svoje poklady, protože jsem si tady našel místečko, kde je asi okouní hejno. A vypadá to na dalšího krásného ježatce. Perfekt. Au. Tak. Je. Tak, vždycky se to nepodaří, ale je tam, jdu po dalších. Doufejme, že tady ještě zůstali. Tak co, Aleši, jak ti to dneska bralo? Co se ti osvědčilo? Dokážeš mě vysvětlit, jak je to možný, že jsi na tu gumičku byl takový úspěšný? No, úspěšný, to úplně nepřehánějí zase samozřejmě, protože zase tak velké úspěchy to nebyly, i když je pravda, že ty ryby nejdou, nechcou, máme zprávy, mluvili jsme se spoustou místních a máme zprávy o tom, že ty ryby opravdu nejdou. Nakonec jsme nějaké ryby našli tady na hloubce v nějakých 12 metrech a byla to veliká alchymie nástrah. Popravdě mě se asi nejvíc osvědčily sedmičkové Thunder Pro, poměrně dost zatížené na sedmičkovou hlavu, taky 7-7, fungovalo pěkně. Já jsem to teda původně zkoušel v mělčích partiích, někde na těch 3-4 metrech, s tím samým typem, ale s výrazně menší hlavou. V těch mělčinách ty ryby prostě nebyly, nebo na té malé vodě nebyly, takže až jsem to osadil velkou hlavou a šel jsem do hloubky 10-11 metrů, tak tam to prostě bylo. No, tak ty to víš velice dobře, že nejenom ta velikost té nástrahy, ale i ta velikost té hlavičky dokáže ovlivnit nejen chod té nástrahy, ale taky to, kde chytáš, na hloubce, v proudu, za větru a všechno to chce svoje, aby s tou nástrahou jsi měl správný kontakt. Ale je pravda, že na ty sedmičky jsem toho dneska nachytal nejvíc. Z čeho jsem měl radost, tak jsem chytil tady na takovou nymfu taky nějakého okouna. Chytil jsem něco teda na slick shady. Toto byla moc úspěšná barva. No jo, ale je to veliké, ne? Na okouny. No je to veliké, ale oni to paradoxně do sebe nějak nasoukali. Mm-hmm. Docela jsem se divil, ale nasoukali to do sebe. Za mě tohle je moc oblíbená barva, nejenom moje, ale i mých kamarádů. Ta imitace okouna, okoun je taky vlastně kanibál, takže není potřeba se toho bát a fachčí to krásně. Takže co ty a tvrdé nástrahy, co woblery a
Jerky. No, sám dobře víš, když se podíváš na ten poměr krabiček a na moji krabičku a z té mé krabičky jsem vlastně mohl vzít akorát vertikální woblery z téhle té části, tak... No počkej, ještě tam máš nějaké freedivery, ty dostaneš ale taky poměrně hluboko, ne? No samozřejmě dostaneš, ale nedostaneš je na hloubku 10 nebo 11 metrů. A já jsem to potom začal dělat tak, že jsem tu vodu prochytával, abych se zbavil případného záběru odštiky, že tuší prut a velký vertikální wobbler od firmy Striking krásně při propadu pracuje. Při potažení člověk cítí i v té tuší špičce prutu, jak to s ní zavibruje. A teprve, když jsem měl jistotu, že v těch místech žádná hlubinná štika nečíhá, ono tam teda nečíhalo téměř nic pro mě, tak pak jsem dával menší vertikální woblery od Salma a ty mají krásný chod, jenomže přece jenom už je hodně chladný počasí a ty ryby neberou nějak agresivně. A vlastně teď na podzim už to všechno chce, jenom pomalý vedení, občas proložený nějakým skokem a to gumové nástrahy v tomhle případě jsou nepřekonatelné. No tak nepřekonatelné, tak dokázal znachytat taky pěkné ryby. Já jenom to, že jsou ty ryby liknavé a pomalé a dneska se jim opravdu nechce, dokladuje jenom to, že já jsem třeba používal chviličku tady ten swing ball. Je to poměrně úspěšná věc. Je strašně pružná a já jsem cítil takové ty opatrné záběry. Nakonec jsem proměnil jenom jednu rybu, ale měl jsem asi 4 záběry a tahali to prostě jenom za ten ocásek. Fakt jsou opatrní. Z toho je vidět, že to není žádná agrese, jindy to našluknou úplně, že jim to skoro nejsi schopný vyrvat z pusy a teďka to bylo tady tak, takže ty ryby jsou, buď jsou přežrané a jsou tak opatrné a vybíravé, anebo je prostě něco špatně a musíš teda opravdu hodně fachčit s tím, co já jsem se snažil třeba chytat na ty ráčky ještě, které já mám teda poměrně rád. Jsou zase v různých barvách. Zkoušel jsem i s offsetovým háčkem, ale na ty okouny, co jsme dneska tady trefili, to bylo příliš velké. Prostě tahali to maximálně za ty klepítka. Na to jsem nechytil dneska vlastně nic na offsetový háček. Chytil jsem teda, když jsem tam dal klasický háček a menšího ráčka, kterého jsem měl jako jednoho z posledních a toho jsem utrhl, tak na tohle jsem chytil taky, ale tahle velikost je pro ně prostě špatně. Zatím jsme nenašli buď to tak agresivní, anebo tak velké okouny, štíky, candáty, vůbec nic. Ale tak budeme zkoušet dál, třeba v pozdním odpolední se to změní. Myslíš, že to může změnit nějak? Teď začíná teda dost foukat, takže to bude těžké, ale to pozdní odpoledne by mohlo, ne? Podle tvých zkušeností? Přichází změna počasí, přichází silnější vítr. Doteďka to všechno bylo vyrovnané a stabilizované, ale každá změna přináší jakousi naději na úlovek. Proto stojí za to vytrvat, pokud nás to neodfoukne někam moc daleko a zkoušet to do poslední chvíle. No, podívej se, já vím jedno, já vím, že ty jsi v těch woblerech opravdu jakože nepřekonatelný. Já na ně taky chytám, ale ne tolik. Ale co bys mi poradil ty na takovou to vodu, jo? Kde je 6, 8, 10 metrů, jsou tam ty mělčiny. Co bys mi poradil? Takhle pozdě na podzim, na okouny, na candátky, aby ses pobavil a trošičku to fungovalo. Co jsou tady ty tvoje tipy na takovouto vodu? Na takovýto způsob chytání, najemňoučko, co máme? Najemňoučko, co máme? Z wobbleru teď na zimu si myslím, že to je hodně omezený výběr. A že každý, kdo vláčí a vláčí na takových velkých hloubkách, tak má ten výběr u wobbleru velice zúžený. Můžeš použít jenom vertikální nástrahu a nic jinšího. A proto jsou gumové nástrahy a proto toho máme takový výběr, aby jsme hloupě nesetrvávali a nelpěli na jedné nástraze, ale měnili to, zkoušeli, stejně jako ty, měnit gramáž hlavičky, měnit i typy nástrah, měnit i barvu a občas to proložit tím woblerem. Může to přinést překvapení, ale větší naděje teď na podzim je podle mě jednoznačně guma.
No je pravda, že teď se musí hodně měnit jak ty velikosti nástrah, tak ty velikosti těch zátěží, jak jsem říkal, podle typu vody, proudu, větru, hloubky. Je to potřeba pořád zkoušet. No Mildo, já se ještě vrátím k tomu, jak říkal o těch gumičkách, že na ten podzim jsou asi úspěšnější. Úplně bych tady nesouhlasil teďka v jedné věci. Tady na té hluboké vodě je pravděpodobně jo, s tou pomalou chůzí možná v něčem, ale není to tak dávno, kdy jsme potkali ryby na výrazně mělčí vodě, někdy do 4 metrů a ty jsi tam gumičky úplně zašlapal do země, takže je to asi i o té hloubce vody, asi trochu o tom ročním období, ale spíš o tom typu vody, ne? Nebo myslíš si opravdu, že gumy jsou na podzim úspěšnější? Může se stát, že teplota vody dole, voda není stejně teplá v celém sloupci. A jsou určitý okamžiky, kdy ty ryby z těch spodních vrstev vystoupají těsně, když je třeba, já nevím, letní období, spodek je chladný, vršek je teplý a oni čekají na rozhraní té vody. A pak ten wobbler boduje, protože z té chladné vody oni vlítnou nahoru a nezáleží, jestli je pod nima hloubka 30 metrů. Oni zkrátka stojí na tom rozhraní té vody. Teď, jak fouká vítr, se to může změnit a oni se od toho dna na té velké hloubce můžou zvednout až semka. No jasně, no tak proto říkám, že není to tak dávno a byla zima, už ta voda byla taky studená a já jsem si říkal, že jsem asi šáhl na něco špatného, takového toho smradlavého, že prostě vůbec nic a ty jsi exceloval naprosto senzačně s těma volverama, přestože jsem dělal, co jsem mohl, takže proto jsem s tebou chtěl nesouhlasit v tomto, ale je to pravda o podmínkách. A ještě bychom si mohli říct, co ty preferuješ víc, jakože preferuješ víc šňůry, nebo vlasce a pokud šňůry, tak třeba na to jemné chytání. Kolikátku tam máš třeba? Teď, protože chytáme na hloubce, jakmile mám šáhnout nástrahou hloub než 5 metrů, tak jednoznačně preferuji šňůry. Tam nesmí být žádná průtažnost. Jestliže bych měl vlasec a chytal bych na 7-metrové hloubce, on už se své přirozenosti líp utlomí všechny výpady a nárazy, pomůže tomu rybáři se zdoláním ryby, když ji zasekne, ale na té velké hloubce propruží a ten záběr není tak ideální, jako když tam člověk má šňůru. Tady mám jednu šňůru, která je, myslím, 0,06, má únosnost kolem 5 kg a ta druhá má, myslím, kolem 9 kg. Takže nákony dostačující, ta 5 kg bohatě i na sandátky, když se s tím chceš pohrát, máš tomu adekvátně náčiní, to znamená nějaký jemný proutek do 20 gramů nebo něco takového, nebo do 15 gramů. Takže tohle jsem chtěl ještě vědět, co ty máš, protože to člověk vidí nemusí to být ale na první pohled zřejmé. No nic, tak zkusíme teďka. Nějaké okouny jsme pochytali, zkusíme teďka nabít něco většího a zkusíme poškádlit sandáty, jestli se ozvou, anebo jestli se otočí ploutvičkama, zamávají nám na shledanou, nebo půjdeš dál do okounu? Půjdu dál do okounu, protože má životní zkušenost je taková. Může být celý den nádherně, můžou opravdu zabrat sandáti, ale sandáti jsou ryby šera. Takže brzo ráno nebo na večer, když se začne šeřit, celý den můžete vynechat. A teď na podzim to může být už o půl čtvrté, ve 4 hodiny, jak na soumrak se začne smrákat. To je ten čas, kdy se sandáti zvednou a začnou útočit. Ta je taková moje zkušenost. Může to být všechno samozřejmě jinak a stojí za to zkoušet i přes den. Ale já se budu držet menších nástrah na okouny, občas to prohodím nějakou to větší, abych zjistil, jestli tam nečíhá někde nějaká štika. No, tak já jsem okounu nachytal dost, taky, ale já teďka výrazně zvětším nástrahu a zkusím někde vyšťourat nějakého toho sandáta. Tak uvidíme, snad se nám bude dařit. Moc bych ti to přál. Tak půjdem do toho. Tak jo, jdeme. Úplně u dna, na vertikálku, ale moc nebojuje, na velké hloubce, no. Musím pomalinku, hele mese, pěkný okoun,
Hildo, co to je okoun? No, ale takovej normální, no. Vysel jenom za prostřední trojháček. A na co to je? Na to rail shada, nebo na co to chytáš? Ano, na rail shada. Pěkně, no. Budu muset trošku zatáhnout. Gumové nástrahy jsou na takových velkých hloubkách lepší. Může je člověk vést pomalu a ne tak agresivně. Tenhle ten okoun byl zřejmě celý naspídovaný a nadržený na ten rychlej pohyb toho wobbleru, ale pomalejší bych viděl, že by bylo lepší. No, ale co na plat? Když chytám za salmo, vydržím do konce. Tak mě držte palce. Uvidíme, co přinese další místo. Posunul jsem se kousek dál. Zkouším měnit různé nástrahy. Mám tady toho nachystáno spoustu, ale o té změně toho to je. Jsem na nějakých 8 metrech a uvidíme, co to přinese. A vypadá to, že přinese. Jo. Krásný ťukanec přišel. Nad dnem, snažím se to drncat teda nad dnem, jenom protože v tom sloupci jsme ty ryby zatím nenašli, ale toto vypadá na okounka. Snažím se ho vyndat pomalu, protože ta hloubka je tady velká a nechci, aby se jim nafoukly ty měchýře, když je, jo, když je rychle vytáhneme z hloubky, tak bychom je mohli poškodit. Jak jsem říkal, je potřeba ty ryby z téhle hloubky tahat opravdu pomaličku, ať stihnou vyrovnávat tlak. Nádherný okounek. Nechci ho úplně mačkat. Tak, je tady. Nástraha, která mu zachutnala. Ta je od Strikingu, taková nymfička. Pustím ho, ať ho dál netrápím. Tak. No a tady to zachutnulo, jak jsem říkal, dneska jsem už vystřídal spoustu nástrah. Něco jsem nachytal na Thunder Pro, na Slickshada. Chtěl jsem zkusit, jestli funguje tohle, a evidentně funguje, takže jdu to zkoušet dál. Třeba přijdou další záběry. To agresivní vedení té nástrahy u dna teď na podzim není úplně ideální, ale můžou se stát okamžiky, kdy najednou se to změní a ty ryby začnou být aktivní. A jsem cítil ťukanec, ale asi tam nic není. A nebo je, člověče, je to nějaký stuhlý, ale odpor necítím skoro žádný. Prud skoro neohnutý. Heleme se. Malinký okoun. Na zipra. Možná ho vylákal ten oranžový bříšek. Malinký zipr. Rozplácnutý ocásek při agresivním vedení vydráždil okouna, jenomže já mám krátký prut 2 m 10, 5 až 21 gramů, který je určený na těžší ryby, a tak ten záběr jsem prakticky skoro necítil. Cítil jsem ťukanec, přisekl jsem, odpor nebyl skoro žádný. To je prut na větší ryby a ne na takové malé okouny, ale zaplať pánbu za něj. Děkuju. Tak ta voda je krásná, ryby trošku liknavé,
moc nekoušou, něco jsme nachytali, ale co kouše, tak jsou rozhodně pařezy, kterých je tady spoustu. Na druhou stranu je potřeba hledat ty místa, kde ty ryby mají ty úkryty v pařezech. Já už jsem musel před chvilkou přemotat šňůru, protože mi došla. A doufám, že tahle mi vydrží aspoň do večera. Ale tam, kde je váska, tam je ryba, to je stará známá věc, tak někdy to trochu bolí, ale bez toho ta rybařina prostě není. Tak další je pravděpodobně, nevím, okoun možná. Všechno je to z hloubky. A jestli je to okoun, tak je... Ne, to nebude okoun. To nebude okoun. Jo, naštěstí to má... Pěkně. Naštěstí to má pěkně v koutku, v krajíčku. Jo, ve špičce, super. Takže taková štička. Dneska ve větru, krásně, ale každá ryba je radost, takže vzala si sedmičku Thunder Pro Hot Olive, měla to naštěstí ve špičce, tak jdeme ji pustit. Tak utíkej. No. Pecka. I v tom větru je to senzace. Měl jsem víc štěstí než štěstí. Chytám bez lanka, naštěstí to měla v koutku, takže jdeme dál, třeba přijde další okoun, doufám. Je tam. Utekla. Tak to naše rybaření rychle proběhlo, že mně to přijde, jako kdybych si před chvilkou namočil nohy a teď vylezl, ten čas se úplně rozplynul. Já jsem na woblery moc dobře nezachytal. Pár ryb mě spadlo, ale zážitků bylo hodně a jsem rád, že jsem tady byl s kamarády a pěkně jsme si to užili. No, nezachytal, musíš taky říct, proč. Je teda pravda, že ty ryby teď z nějakého důvodu nebyly na místech, na kterých jsme tady zvykli. Všechny ty ryby jsme nachytali vlastně na hloubkách někde 8, 10, 15 metrů a tam s těma woblerama být s vertikálníma, to není úplně... V tomto, nebo nebylo to v tomto případě ideální. Gumičky byly teď opravdu, jak jsi říkal, možná malinko lepší, ale bylo to podle mě dané jenom tou hloubkou. Já teda jsem byl úplně nejúspěšnější na tři barvy. A to byl Stickleback, Green Pumpkin a Hot Tiger. I na ty ostatní barvy jsem toho nachytal poměrně dost, ale tyhle se mi zdály, že na ty to prostě šlo nejlíp. Asi se těm rybám nejvíc líbily, jinak jsme samozřejmě zkoušeli všechny možné barvy, které máme.
dispozici, ale tyhle byly nejlepší. Něco jsme nachytali na to, jak všichni říkali, že to vůbec nejde. Něco bylo, takže náš duel končí. Myslím si, že vítěze opět není, ale gumičky se určitě nenechali zahamit. Jseš moc skromný. Natrhl jsi mě, převálcoval a úplně zničil. Budeme se snažit připravit nějaké další videa, snad se vám něco z toho bude líbilo. Nechtěli jsme vás v žádném případě, jak už jsem to jednou říkal, poučovat. Chtěli jsme se jenom podělit o naše zkušenosti, tak jak jsme rádi, když nám řeknete vy vaše zkušenosti, jak tomu ty videa mají sloužit. Takže snad vám to k něčemu je a budeme věřit, že se vám úvody bude nadále dařit. Mějte se krásně, za Fox Rage Alda a Milan. Ahoj. Ahoj.